Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Eliša Online a už hodně dlouho tady nebylo nic s připouštěním, takže já bych řekla, že se do toho pustíme, ale za prvý bych chtěla říct, že tohle není teda můj účet, na mém účtu už teda nemnožím, jelikož tam mám už prostě koníčky, kteří prostě jsou můj top a už to prostě nezvládnu vyhodit, takže tady momentálně používám teda účet, který patří Shiranui, teda mé sestře, a teda jí to nevadí, protože já si tam množím a ona má pak pěkný koně, ale teď už nemá jakoby ty sloty další, takže tak nějak vyhazuju furt dokola. Máme tady zrovna koníčka, takže momentálně já se spíš zaměřuju na ty ivory, jelikož s těma penězma je to takový lepší. A momentálně už nějak v ranici ani byl, už je nějak extra nejedou, už to má, dá se říct, každej schválně, za jak dlouho se nám povede získat ivory zbarvení, jelikož tohle zbarvení potřebuje mít minimálně, ano, 170 statů celkových, takže teď nám tady krásná palůza ukázala, jak to má vypadat. Vypadá to, že jsou nějaký lagy. Tak, je ošklivý, nechceme. Tak a pokračujeme, takže jí se narodil vlastně, nebo narodila tato ivorka s bílou, všechno dlouhé, říkám, jo, to jí nechám, ona měla ještě jednu plus jedna, já mám pocit, že ona dávala víc než tahle. Takže ono se to občas může stát, no, hnědáček. No, základní zbarvení, jo, ty staty vždycky jedou, 140, pěkné, to chceme. OK, vyhazujeme. Tak, občas se mi povede na první pokus ivory a pak si říkám, to bylo velmi krátké připouštění. Ale potom člověk si říká, že tolik neutratí a má tam takovou zálohu. Ne, znova je tady zpátky. Nechci tě, tak schválně. Jo, třeba bude mít o trošičku lepší staty. No ten, OK, tohle je docela dobré statově, ale nikdo by to asi nebral pravděpodobně, jelikož co to tam bylo? Tam bylo něco napsané, už si mrtvý, Ježíš Mariano, jo, hrůza. Ty texty občas jako, občas si člověk musí vymyslet něco svého. Ale tohle myslím, že bylo podle originálu. O ne, já myslím, že je to ivory, ono je to, já tomu říkám půdě. Protože má pudinkoidní barvu. Tohle nepotřebuju ani koukat se na to, nemusíme, jedině kdyby to mělo všechno kudrnaté, tak to pak nechává člověk, protože oni to vyberou úplně, i kdyby to byl hnědák, jo. Takže pokud se vám narodí koníček, který má všechno kudrnaté, nechat. Ne, no tohle je taková prýpodobná ivorky, takže, no ty staty, to neberem. Drama, ano. Z toho budeme mít za chvilku drama. A pak jim musím vybrat teda ještě breeding paymenty, platby. No a nějak se snažím furt držet na tom stejném čísle. Nějak nikdy jako extra nespadne. No, OK. Tak teď kartičky máme pěkné. A já jsem takový člověk, který si prostě najde koně. Jo, jednoho, dva. A já s tím množím, dokud nemá málo srdíček, takže já nejsem takový člověk, co připustí jednou, dvakrát, pak ten nic nedá, já jdu množit s jiným. No, jelikož ono je to teď takový náhodný, i když Shirin je plus 7, tohle je plus 9, tak stále ta pravděpodobnost na tu ivory je menší, jelikož, jak říkám, ty staty potřebuje mít 170 minimálně, pokud se nedostane. Jestli to bude mít 169, tak bohužel z toho ivory nebude. Proto tohle zbarvení je tak jakoby, dá se říct, unikátní a všichni ho chtějí a jich strašně málo. Vždycky, když už, jo, takhle po ránu to ještě jde, ale jak už se člověk blíží na tu nějak polední hodinu, jo, všichni už jsou doma ze škol, tak už je jakoby problém najít to zbarvení, takže oni pak berou úplně jakýkoliv, třeba jako já. A ne, snova ty. Už jsem tě viděla, takže co jsme ještě neviděli? No, hodně zbarvení. No, 164, ty staty nejedou, jak mají. Šup, štěstí máš slabé, ale to
zatím nějak jako nepotřebujeme k breedingu. To se spíš týká závodů. Dej, Ivory, Ivory! Ne, zase tohle, teď s černou, OK, to není tak špatné. No ale ty staty nebudou dobré. Ty staty nejsou dobré. Ano, seš kraftík, no už ty srdíčka nejsou tak dobrý, ale to ještě jde, to ještě připouštím. Já připouštím do tak 1,5 a potom už hledám dalšího. A já se tady s tím nechci právě zdržovat, takže teď jsem byla ráda, že jsem našla hned na začátku nějakého koníčka. Pak tady mám ještě plus 8, to je ze včerejška, ještě tam je, ty vadio. Tak tu klidně můžem taky vzít, jelikož tam jsem měla dobrý staty. Pokud nám teda nic nedá tahle, ale pravděpodobně to vypadá velmi bídně. No, tak schválně, vyzkoušíme plus 8, jo? Žež, mám hlad, já mám takový hlad, už asi vím, proč to nejde. Tak, ano, tam má 80, to je pěkné. Theodor. Tak, vy se hodíte k sobě, no, no. Udělíte hezké Ivory hříbátko. Ne, to není Ivory, to není Ivory, to je hnědák, ale s černou. Když pak člověk na to kouká, u někoho jiného třeba, lidem, kterým se líbí tohle zbarvení a pak vidí třeba dlouhou, schválně, jo? Ne. Tak ono to není tak špatný, ono je to pěkný. Tak ještě pokračujeme, zkusíme znova. A mám pocit, že jsi mi včera dala. Že jsi mi včera dala Ivorku. Ale jestli dneska, to už nikdo neví. A nebo to byla ta druhá, už nevím. Ne, nedá nic. Theodor, snaž se, Kaskádo, ty taky. Tak dáme tady milostné štěstíčko. Já vždycky dělám, že to padá, já vím. Tady člověk, když to vidí po několikátý, tak už mu z toho hrabe. Oh, ne, nic nedává. Tak, 10 000 mrkví, tak tohle je dobré. Tohle se mi vlastně teď všechno vrátilo. Dáme zpátky jí. Plus 9. Šup, už jsem to zmáčkla. To by mělo být asi jako lékořice. To je roztomilé jméno. Tak aspoň máme pořádné... OK, takže prýdovací video, máme Ivory. Takže schválně, jak budeš vypadat? Pěkné, hezké, dáme virus hned, jméno Genius, OK. Jméno dávám úplně náhodné. A má Chiro a... Já tomu říkám HD ocas a je to střední. Moc si nestěžuji, no to je dobře, žerou, takže... Je to plus 9, tohle je dobré, tohle je velmi dobré. Takže to tady půjde asi, dáme to za 25, tady přeměníme číslička, no a to vyberou jelikož číra, to je něco úžasného, super, takže znova se vrátíme, dá se říct na to stejný, co jsme začali, takže jak říkám, já nějak nikdy nespadnu tady. Takže tohle bude všechno, no a my se teda uvidíme u dalšího videa, ahoj!